Co má společného anglický lékař ze 30. let, louka plná divokých květů a miliony lidí po celém světě? Jsou to Bachovy esence. A dnes ti řekneme všechno, co o nich potřebuješ vědět. Bachovy esence. Možná jsi o nich slyšel. Možná ne. Tak nebo tak, tenhle příběh stojí za to znát. Stará tradice a věda, která propojuje přírodu s lidskou duší. Vše začalo v Anglii v době 30. let 20. století. Doktor Edward Bach, lékař, imunolog a homeopat, si všiml něčeho, co ostatní přehlíželi. Fyzické nemoci mají kořeny v emocích. Strach, smutek, nejistota nebo vztek oslabují tělo zevnitř. Bach opustil svou londýnskou praxi, odešel do přírody a po letech výzkumu identifikoval 38 léčivých rostlin a květin. Z každé z nich vytvořil esenci, jemný výtažek, který pomáhá narovnat konkrétní emoční nerovnováhu. Původní Bachova metoda výroby je dodnes zachována. Čerstvé květy se sbírají ráno, v době jejich největší síly, a nechávají se louhovat v čisté pramenité vodě přímo na slunci, nebo se jemně vaří. Tím se do vody přenese energetická informace dané rostliny. Výsledná esence se pak konzervuje alkoholem a ředí do takzvané mateřské tinktury. V obchodě Harmonie naše směsi mícháme z ledovcové vody, originální tinktury, a všechny směsi míchá certifikovaný terapeut s úrovní BIEP level 2. Každá lahvička vzniká ručně, s přesností a záměrem. Jeden z největších důvodů, proč si lidé Bachovy esence oblíbili, je jejich bezpečnost. Nemají žádné vedlejší účinky, nelze se předávkovat a nevstupují do interakce s léky. Jsou vhodné pro úplně každého. Dospělé, děti, těhotné ženy i domácí zvířata. V obchodě Harmonie najdeš směsi pro ty nejčastější životní situace. Strach a úzkost, problémy se spaním, vyhoření, nedostatek sebedůvěry, zvládání krize nebo třeba podpora dítěte při nástupu do školy.